Téma problematika intenzivní péče, jak jsem hodně přemýšlel, jestli vás budu seznamovat s umělou plicní ventilací nebo s managementem se pse, nebo eventuálně, jestli se budu věnovat eras, teorii a výživě. Ale nakonec, nakonec jsem se rozhodl pro následující prezentaci, která je trošičku odlišná. Začnu takhle obecně. Rozdělení jednotek intenzivní péče se dělí podle vyhlášky na tři typy. První typ to jsou vlastně naše jipka jednička, jipka trojka, který poskytují tu komplexní intenzivní péči, včetně neinvazivní ventilace. Druhý, jibky druhýho typu, tam poskytujeme krátkodobou umělou plicní ventilaci, nebo je to aspoň téze té krátkodobé. A pak jipky vlastně toho nejvyššího typu, ty už poskytují komplexní i resuscitační a poresuscitační péči, a hlavně mají tu možnost kontinuálních eliminačních metod, jako je CVVHD nebo eventuálně ECMO. Rozdělení IPEC se dá dělat i z jiných úhlů pohledů, a to na oborové anebo multioborové. V naší nemocnici je multioborovou IPKou v podstatě Karim, lůžková část. V menších nemocnicích je tato centralizace v podstatě spíš s ohledem na ekonomiku v podstatě nutností zatímco u nás ve fakultní nemocnici jistě všichni znáte oborové jibky, ať už je chirurgická, metabolická, neurochirurgická a další a další. Naše jibky, předpokládám, že tohle všichni znáte, tak je to jenom tak řekněme orientační. Na jedničce máme šest lůžek a je vedená jako aseptická nebo čistá jibka. Na dvojce máme 8 lůžek s možností až 8. Uměli 8, 8x provádět umělou plicní ventilaci a je vedená jako septická. A i 3 eh, intermediální pokoj, ta má 4 4 lůžka. Chtěl bych hovořit o indikaci k přijetí na jednotky intenzivní péče. Tam se dlouho o tom diskutovalo a byla mnohokrát vedena snaha o to vytvořit nějaký skorovací systém, kde by bylo jasně dáno, pacient dosáhl 15 bodů, je to indikovaný přijetí. To se ovšem ukázalo jako prostě naprosto nevhodný, protože. Většina skorovacích systémů používaných na jednotkách intenzivní péče, ať už je to TIS nebo Epečí, jsou spíš používány k retrospektivní kalkulaci závažnosti stavu a rozhodovat o tom, co nebo jaká budová hladina je indikací k přijetí na IP, prostě jsou nevhodné. Praktičtější a zásadní je vždycky zhodnocení rizika možného nebo eventuálně již nastalého orgánového selhání nebo selhávání. Samozřejmě adekvátní základní diagnóza, tím chci zdůraznit, že na chirurgické jibce by měly být chirurgické základní diagnózy. A zásadní je i ta červená věta, tedy prognóza toho nemocného musí být dobrá nebo nejistá. To znamená, musí mít naději na zlepšení a na přechod do lidsky kvalitního života. Tady jsem napsal některé příklady, diagnóz, o které se staráme a které přijímáme. Jsou to pacienti s akutní peritonitidou, mediastinitidou, tedy pacienti v sepsy s jednou nebo více orgánovou dysfunkcí. Samozřejmostí jsou pooperační respirační selhání, akutní pankreatitidy, reperfuzní syndrom, politrauma. Byť politrauma to jako taková u nás v nemocnici by měla spíš ležet na karim, ale občas při plnosti karimu vycházíme vstříc. Pak samozřejmě závažná monotraumata, hlavně kontuze a ruptury jater, slezeny těch břišních orgánů. A pak samozřejmě krvácení do GIT, ovšem tam si myslím v okamžiku, kdy hrozí, anebo je indikovaná chirurgická revize, tak pak je důvod k přijetí na chirurgickou jednotku intenzivní péče. Další Příklady diagnóz jsou věci, o které se staráme den a denně a je to náš denní chleba. Jsou to pacienti po radikálních resekcí tumorů jater, pankreatu, žaludku, jícnu, plicní výkony, resekční výkony na tlustém střevě u rizikových pacientů. Co se týče rizikovosti pacientů, tomu se budeme věnovat v dalším slajdu. Samozřejmě přijímáme i výkony na velkých cévách, zejména, zejména abdominální aortě. A samozřejmě indikování k přijetí na IP jsou pacienti, u kterých proběhla nějaká komplikace peroperačně, jako je třeba velká krevní ztráta, anebo naopak je nějaká komplikace ve smyslu rytmy či jiných, jiných, obtíží. Co se týká komorbidit, je to celá dlouhá řada, většinou, jak vidíte, nechirurgických diagnóz, se kterými ovšem většina našich pacientů na jednoce intenzivní péče stoná, ať už je to chopn většinou těch vyšších stádií, astma, stavy po infarktech myokardu, které ovlivňují ejekční frakci a způsobují různé poruchy srdečního rytmu, syndromy závislostí, to je další velký, velký problém. Ať už alkoholici nebo lidé závislí na drogách, tak samozřejmě potom Syndrom odnětí se u nich projevuje velmi nepříjemně a velmi komplikuje ten pooperační průběh. Renální insuficience, jaterní cirhóza a obezita sama o sobě obrovský problém, že většina obezných pacientů má většinu výše uvedených diagnóz jako bonus k obezitě. Tady jen tak pro vaši představu jsem udělal průměr za posledních pět let seznam výkonů toho, co na IPCE vlastně děláme, že nejenom točíme čumflíkama na ventilátoru, ale také v podstatě provádíme poměrně velké množství různých jiných výkonů, ať už jsou to zavedení centrálních katetrů, hemodializačních katetrů, a invazivní nebo neinvazivní ventilační podporu, včetně v podstatě i weaningu a samozřejmě indikace k tomu provedení bronchoskopické toalety a další a další výkony. Stahl jsem podle vyjádření České společnosti intenzivní medicíny z roce 2013, tak tam doporučovali nějaké indikátory kvality v intenzivní péči. Jsou zde uvedeny, ať už je to doba pobytu, smrtnost v intenzivní péči, potom samozřejmě procento zpětného přijetí pacientů do 24 hodin od propuštění zipky a pak hlavně výskytnost okomiálních infekcí, které se udávají u ventilátorových pneumoní na tisíc dní, umělé plicní ventilace. A poslední indikátor kvality je i spokojenost z rodiny s poskytovanou péčí a to nejenom ve smyslu poskytování péči pacientovi, ale samozřejmě je to poskytování zpětné vazby, umožňování návštěv, informování té rodiny, to je takový komplexní, komplexní problém. Drobná atestace z intenzivní medicíny je nástavbovou atestací. Je to pro lidi, kteří by se tomu chtěli věnovat intenzivní medicíně. Jsou v dnešní době, v ten poslední verze, jsou čtyři moduly pro anesteziologii, internisty, chirurgie a pediatry. Vidíte tady, že ten chirurgický modul obsahuje 24 měsíců odborné praxe, z toho 20 měsíců na akreditované IPce, přičemž naše jipky jsou akreditované, z toho 2 měsíce na koronárce, 1 měsíc emergency, jeden měsíc operační sály z pohledu anesteziologa a 2 měsíce na pediatrické IPce, z toho měsíc na pracovišti s akreditací druhého stupně. Povinné kurzy jsou v podstatě stejné jako téměř jakékoliv jiné atestaci, akorát snad jedině je ten kurz intenzivní medicíny, který je tady povinný navíc. Stejně jako chirurgové, tak i intenzivní medicína má v sobě nějaký log logbook s počty výkonů. Tady jsou uvedeny minimální počty výkonů, je to samozřejmě ve zkratce, je to vždycky rozvedeno, že k tomu ten dotyčný musí zvládnout ty teorie a nejenom tu praxi. Některé ty výkony jako koniotomie jsou povolené buď čistě simulovaně, anebo na kadaveru. Vidíte, že to procento nebo ta, to portfolio je poměrně široké paradoxně kolegům z interny dělá největší problém vždycky hrudní drenáž, kterou zase chirurgický intenzivisti, těch mají vždycky ne pět, ale mnohem a mnohem víc. Další problém nebo častou, častou věcí, se kterou se na setkáváme, je řešení pacientů s nepříznivou prognózou. Tady chci říct, že v podstatě intenzivní péče by neměla být indikována pro pacienty, kteří jsou v úvozovkách příliš málo nemocní pro tento typ péče. Protože přece jenom to prostředí, kde pacient, který je při vědomí, tlakově stabilní a v noci se tam neustále svítí, všechno okolo něj pípá, tak mu celkem velmi snadno vytvořím spánkovou deprivaci. V finále potom z toho plynoucí problémy takže to není pro jipovou intenzivní péči. A stejně tak je to, si myslím, jipky nejsou indikované pro pacienty, napsal jsem to jako nemocné příliš moc, jsou to spíš, mám na mysli, pacienty v terminálních stavech neléčitelných onemocnění, pacienti bez naděje na přežití, anebo alespoň bez naděje na život s přijatelnou kvalitou. Jo, tihle lidé by na jipkách končit neměli. Zajímavá jedna studie, na kterou jsem narazil, že ta uvádí, že 90 pacientů, kteří v intenzivní péči zemřou, tak umírá v souvislosti se změnou kategorizace nemocného, tedy nerozšiřování terapie nebo zužování intenzivní léčby. A s tím závisí i v podstatě tahle ta změna kategorizace a i konec konců i překlady k nám nebo naše překlady na Karim, by měly být vždycky uvážlivé, jestli to pro toho člověka má smysl, nemá smysl, a nes, je třeba nesklouznout do alibismu, který by měl vést k tomu přenechat problém někomu jinému. E, nicméně, tahle studie uvádí, že je žádoucí, aby zhruba tři čtvrtiny pacientů opouštěly jednotky intenzivní péče ve zlepšeném stavu, což si myslím, že nám se celkem daří. Další problém jsou nozokomiální infekce, se kterými se potýkáme, a to nejenom naše jednotka intenzivní péče, ale všechny, intenzivní, všechny jednotky intenzivní péče. Konec konců pracoviště intenzivní medicíny jsou považována za epicentra nozokomiálních infekcí a hlavně velice rychle tam vzniká rezistence mikroorganismů. Zajímavá, zajímavou studii, která byla zase jiná, jsem narazil, že v podstatě překročení sesterské zátěže nad 40 tis bodů na jednu sestru a směnu vede k významnému zvýšení incidence nežádoucích nozokomiálních infekcí. V podstatě by to logicky mělo znamenat k tomu, že jedna sestra rovná se jeden ventilovaný pacient nebo jedna sestra a dva pacienti, řekněme, na jednoce intenzivní péče, kteří nejsou ventilovaní. To tak zhruba počtem tisových bodů by odpovídalo. Takže v tenhle okamžik jsou naše děvčata trošku přetížený podle téhle studie. A zajištění intenzivní péče, co k tomu všemu potřebujeme, protože bez intenzivní péče se v podstatě nedá dělat velká chirurgie, to zajištění popisují vyhlášky, které jsou tady uvedené. Jsou dvě, jedna co se týče personálu a jedna co se týče přístrojového a prostorového vybavení. Ten dostatečný prostor okolo lůžka je podle vyhlášky 9 metrů čtverečních. Dostatečné skladovací a adekvátní skladovací prostory, adekvátní přístrojové vybavení, to jsou všechno věci, které jsou celkem logické. A nejdůležitější si myslím pro tu intenzivní péče je především vzdělaný a motivovaný personál, protože přece jenom, co si budeme namlouvat, bez středního zdravotního personálu to nejenom v intenzivní péči prostě nefunguje. A teď bych chtěl hlavně moc poděkovat za tu jejich práci, protože bez něj by to fakt prostě nefungovalo. Děkuji za pozornost.